On byl jednoduchý, tam jsem dostal z nacvičený akce, já jsem dostal balon pod sebe od Hadžiho, který byl výborně připravený. Golman se tam touval, tak jakoby na výletě a mě zbývalo nic jiného, než ho chytal na šleskách, no. Výborně se hraní, jsem rád, že nám to konečně vyšlo. No. Trénujeme to. Trénujeme se to vyzajdujeme. Od koho jsi to odkoukal? Tam byly trošku smradlavý prvky z Barcelony, ale předělali jsme to na Manchester, aby to bylo rychle na bránu a aby jsme dostali vlastně to, co největší tlak a to se nám dneska vyplatilo. A to máš ty kazety, ne? Z té brožury taky trošku, ne? Taky jsem dostal nápad vědu od Davida. Dneska to bylo prostě o tom počkat se na ten balon, až přijde proti té noze a soustředit se, jak říká David, takovej half shots. Že prostě rychle se dostat k balonu a potom už jenom ten cit a to, co pan bude. Ale máš za sebe ještě nějaký aerotriky? Tak určitě něco připravujem s klukama, ale mě na tom dělám sám. Tam to začalo padat, tak to je jasný, že jako asi na to se nevyprdnu a stahu si třeba z Jižní Ameriky, z Jamajky, hodně si stahuju, tam jsem se minulárně stál a je vidět, že to nese to ovoce a doufám, že třeba ty junioři a tyhle ty kluci, že si to třeba zkusí.